Máš rád ježdění na motorce a taky často řešíš dilema, jak to spojit se svojí rodinou, když někam chceš jít, nebo třeba s firmou, když děláš team building nebo nějaký školení. Já jsem na cestě jižníma Čechama do hotelu Smrš a já ti něco ukážu. Prostředí jižních Čech už je legendární. Tady na hotelu máš k dispozici veškerý komfort, který očekáváš. Restauraci, perfektní kuchyni, krásně připravený pokoje, wellness, absolutní soukromí. A jako obrovský bonus v rámci ubytování máš k dispozici parádně připravené motorky. A že k výběru tady máš hodně luxusní kousky. Ducati Diavel 1260S, Ducati Desert X Rally a BMW R1300 GS. Jako nádavek, nech si tady poradit, než vyjedeš. Určitě nejezdí po hlavních silnicích. Tady v okolí jsou krásný zapadlý silničky téměř bez provozu. Samá zatáčka s naprosto luxusním asfaltem. Motorku si můžeš vybrat, jakou chceš. Já jsem šáhnul dneska po GSu. Tady v dojezdové vzdálenosti kolem hotelu jsou naprosto fenomenální silnice, ale opravdu samá zatáčka, serpentiny, úplně nový povrch. Až se mi chtělo říct, že nechápu lidi, kteří jezdí do Alp na dovolenou, aby si dali ty pasa, protože tady to prostředí těch jižních Čech je naprosto nádherný a ty silnice jsou tady opravdu dokonalý. A jako bonus obrovský, na tom GSu jsou tady mezi vesnicema, mezi těma malýma vesničkama, tak jsou tady krásný spojovací prašní cesty, legální cesty, takže můžeš do stupaček a dát si trošku adventure. A všechny tady ty aktivity můžeš zažít v rámci balíčku, a to nejenom na celý víkend.